Poslední prázdninový den byl již tradičně v Centrálním parku ve Stodůlkách ve znamení koncertu pro park. Program letošního už 20. ročníku byl opravdu napěchovaný známými hity. Dneska jsme zvolili k tomu 20. výročí takový revivalový program, to znamená Lucie Revival, Kabát Revival, Elán Revival, to jsou ty revivalové kapely, no a zakončí to Michal David, protože si myslím, že je to skvělý muzikant, někdy bych řekl, že možná opomíjený, ale i ti škarohlídi, kteří na něj mají různé názory, tak ve finále, když začne hrát, tak uvidíte sami, že si najednou začnou poklepávat nohou, začnou si zpívat ty písničky a najednou jde intelektuální zábava stranou. Kromě hudebních vystoupení byl připraven i doprovodný program a různé zábavní atrakce. My tady máme, my si prostě nehrajeme na nějaký, řekl bych, velikářský záležitosti, prostě jsou tady normálně kolotoče, atrakce, to, co jsme měli všichni jako děti rádi. Akce se každoročně těší opravdu velkému zájmu a také velké oblibě mezi místními. Úplně všechno se mi tady líbí. A konkrétně, které kapely jste největší fanoušek, nebo těšíte se na ten závěr, na toho Michala Davida? Michal David, asi. Asi Michal David, nebo i teďka Kabáti. Na tom jsme vyrůstali. Se těším na to nejvíc Michala Davida. Kterou máš od něj nejradši? Non-stop. A co vy, kluci? Já? Ruská Máša, nebo to, nebo Non-stop. Jinak mě se to tady líbí, každý rok sem chodíme s kámošima. Po kolikátý už seš? Já asi po třetí, po čtvrtý. Šel jsem sem na Kabát Revival a na Lucie Revival. A je to tady příjemný prostředí, krásný park, líbí se mě tady. Praha 13 má další akce přichystané i na celý podzim. Celý podzim bude probíhat takzvaný festival volného času na Praze 13, kde v rámci celé třináctky se prezentují jednotlivé sportovní kluby, kulturní organizace a podobně. A doporučil bych sledovat www.praha13.cz a tam je to všechno perfektně v tabulce napsáno. Zábava v Centrálním parku pokračovala i druhý den, 1. září, kdy byly všechny atrakce pro děti úplně zadarmo. Marek Tereba, Televize Praha.